kanálu, já zvítám u dalšího videa a dneska tady máme lidi Brawl Stars a už máme lidi 1000 pohárků, snad že se nezlobíte, už máme další postavu, máme 1048, protože jsem to natáčel, pokazil se mi nahrávání, protože se mi strašně sekal internet, teď by se to snad už sekal nemělo, ale teda jako první jsme tady vlastně novou minihru jsme hráli Bounty a to je vlastně o tom, že snad vám to vysvětlím dobře, že každý má takhle nad sebou hvězdičky a když ho někdo zabije, tak o jednu hvězdičku bude mít ten proti teammate. Snad, že jste to pochopili. Ano, já vím, že jste to pochopili, protože já fakt neumím vysvětlovat. Takže jdeme hrát. Ale tohle mi nehrali moc nejde, sice minulou jsme vyhráli. Já nevím, kolik to bylo, 35-28 nebo tak nějak. Ale teď to, ty kros, co tady je, co tady dělá, nazar kámo. Máme 8, což je mega dobrý. Mňu, mňu, mňu. Tak mě zabili, dobře. Ale to zase tak nevadí, my máme 10, oni 4, protože získali moje hvězdičky, ale to nějak dáme, tady, tu. Tady jsou všichni v týmu. Pomoc, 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 já umřu. Já umřu. Cože, co to dělá? Proč? Tak my máme 15 a 13, to není dobrý, protože to je prostě těsný. A mi nikdo neumře, to tam. Proč? Oni mají 19, 17, tak to vůbec není dobrý. To se mi nelíbí. Tak to bylo i minulé, že jsme měli 19 a pak 24 jsme měli, máme 27. Ty krás. Ne, mě zabila někdo. Já nevím, asi ta... Nevím, co tam položil, nějaký ten kanon, který tam položil. Dobrý, tak jsme vyhráli 27 ku 21. 21, no. Tak 8 pohárků, jako nezlobím se, že jo? Prostě nezlobím se, no. Zkusíme to ještě jednou. Snad, že se vám aj teď tady ta hra poštěstí. Nevypadají dobře silně, takže si myslím, že prohráme. Ale to neznamená, že třeba nejsou silní, protože třeba to mají na maximum diablojdení. Tady je, já jsem nečekal. Proč, já jsem lidi nečekal, to byla taková osudová chyba. Ach jo. Tady to je lepka. Haló, mně nefunguje internet. Tak co to je tohle za fleše? Dobrý. Tak to, jak se mě lagu? Mě to strašně seká. Jo, dobrý už. Krásu, co to je toho za lagy, tak tam se nezahrá. Tady je, tady je. No hodně hvězdíče, toho zabijeme. No tak ne, tak oni nás zabijou, že jo, proč by ne? Proč by ne? Tak teď mám ale fakt nervy, protože za prvý. Oni jsou fakt jako silní, a, no zas tak ne, ale prostě, ale mě to štve, že se to tak laguje, co to je toto? Máme 20, 31, oni 19.
Vypadá to zatím dobře, ale můžou ho někoho zabít. A budou mít voní 31. Ne, dobrý. Vyhráli jsme, máme 33, voní 19. A jsem pohárku beru, že jo, tak by ne. Takže budeme hrát s kámošem. Sice si nebudeme volat, ale budeme hrát tady s kámošem s pandou RS. Takže snad kámoš je v tom dobrý, on má nějakých, já nevím, 4000, 5000 pohárku, takže on v tom bude dobrý. Tak to nevím, jak mě rychle, tak zabili. Co? Kde byl? Cože? Jak mě zabil? Pro boha, tohle mě štve. Haló, co to je za internet? To laguje strašně. Dobrý, už ne. No, je to 20-20, což... Ne, oni vyhrávají, sakra. No tak teď se je to úplně zaseklo. A i nahrávání trochu blbne, takže kdyby byl blbej zvuk, tak omluvte mě. Tak mě omluvte, protože tohle nahrávání, když tak já to pak sestříhám, aby to bylo vlastně dobrý zvuk. A kdyby se měl divný zvuk, tak ano, trochu, jakoby, já jsem si, asi víte, že mám mikrofon, tak já ho teď používám, snad, že ten zvuk není nějak špatný, protože, no snad ne, prostě používám mikrofon při nahrávání tady her, normálně při nahrávání mýho obrazu nepoužívám mikrofon, ale teď používám, tady mám mikrofon, takže do něho mluvím. A teda doufám, že ten zvuk není zase tak špatný, protože si nemyslím, že je úplně nejlepší a kdyby ten zvuk byl špatný, tak mi to prostě napište do komentáře, jestli je ten zvuk špatný. A to chci totiž vědět. No. Dáme třeba nakonec dua. To není jako konec videa, ale že prostě dáme dua. Nevím, proč jsem řekl nakonec. A mně se zdá, že asi ten mikrofon ani jakoby ten dobrý zvuk nemůžete slyšet, protože to nemám nahlas. Tak počkejte, asi ty reproduktory na mikrofonu zesílím. Tak dobrý, tak doufám, že to už je snad v pohodě. A kdyby ne, tak mě to napište do komentářů, já si čtu vaše komentáře, protože mě to vždycky zajímá. Takže, a jestli se vám tato série líbí, tak určitě tady zanechte takových, jak jsem říkal, už 7 lajků. Já jim je to asi pro vás hodně, ale zkuste to, uděláte mi radost. Takže jdeme dua. Už hrajeme duel. Budeme tady poklady nebo bedny prostě sbírat. Tak máme dva a chci mít třetí. Nebo jenom to vyžrát, to jsou takový... Ty krása, no nebo to říkat. Ne, já jsem umřel, proč?
budu se dělat na kámoše, jak to bude zvládat. Snad, že to dá. Já už hraju s ním. Tak pojď, kámo. Pojď, to dáme. Haló? Dobrý den. Ty krása jedná z Powerupu, to je mega dobrý. A tenhle mikrofon lidi není zas tak dobrý, takže kdyby byl fakt zvuk blbej, nebo prostě špatný, tak mi to napište do komentářů. Já si komentáře čtu. Napište mi, jestli ten zvuk je dobrý nebo špatný. Možná to ani nepůjde poznat, že mluvím do mikrofonu, protože ten mikrofon není zas tak nahlas slyšet, že by prostě, kdyby jsem to moc nahlas, tak to bude tady, bude slyšet nakonec vesnice prostě. No tak prostě já to mám jenom takový nahlas, aby to zase pak nebylo přebuzený, nebo prostě aby to nešlo slyšet úplně, aby jsem jakoby do toho mikrofonu jakoby neřvala, to by pak na uši docela bolelo, no. Takže to mám takhle jenom. Takže jdeme na to. Dáme třeba. No znovu dva. Minule se nám to podařilo, takže ty to snad dáme taky. A tohle snad, že takhle na konci videa budeme mít, prostě vyhrajeme, budeme mít 9 pohárků. Protože já chci tady na konci videa vyhrát. Jestli můžeme hned ze začátku, tak dáme už tak další hru. Uvidíme, jak budeme mít ještě čas. Haló, Wi-Fi na blbá! Tak to je co toto? To se ani nezahrajeme ty jedny dua. Tak tohle video nevím, jestli bude kratší nebo delší. Vypadá to, že asi kratší, ale myslím si, že tak 10 minut, že to bude mít, protože sice nahráváme tady 23 minut, to sice ano, ale prostě myslím si, že to se stříhám tak, že prostě to bude tak na 10 minut, takže kdyby ten díl byl kratší, tak to omluvte. Děkuji. Děkuji za pochopení. Tady kámo, pojď. Pojď. Prosím, pojď. Já umřu. Asi umřu. Jako vypadá to asi, že umřu. Vypadá to, že umřu a umřel jsem taky. Kámo, prosím tě, přeži. Běž se někam schovat. Jestli umře teď, tak to úplně dobrá hra na konci videa nebude. Ale jak to, že mu co tu, jak mě rychle zabil? Umřeš tam, ale. Ne, dobrý, zatím neumřel. Snad, že to kámoš dá, no, tak proto já furt umírám. Takže nakonec videa nebude výhra. No ale máme 4 pohárky, nemáme mínusy, tak dejme tomu, no. Takže doufám, že se vám toto video líbilo, jestli tak jdete like, jestli tak jdete dislike. A pokud jste na tom kanálu nový, tak určitě zanechte odběr, like, sdílení a napište mi hezký komentář. A já se budu těšit u nového videa, tak zatím čau!